12. srpen. Dnes máme spoustu novinek z kurského směru. Ukrajinci tam provedli výpad na ruské území a podařilo se jim prorazit hluboko za ruskou obranu. Jen za tři dny získali v Kursku víc území, než Rusové dokázali za tři měsíce v Charkově. V tomto videu vám přesně řekneme, jak k tomu došlo. Ukrajinské speciální jednotky měly za úkol rychle proniknout za ruské hranice pomocí mobilních jednotek podporovaných tanky. Cílem bylo připravit cestu pro hlavní ukrajinské síly. Taktika byla taková, že průzkumné jednotky proskoumaly ruské pozice, zjistili, kde je terén vhodný pro útok, a systematicky likvidovali ruskou obranu. Pak se na zajištěná území přesunuli hlavní síly, aby tam upevnili kontrolu. První útočná skupina čítala asi 300 ukrajinských vojáků, 11 tanků a 20 obrněných vozidel. Byly mezi nimi i elitní jednotky z 88. a 82. výsadkové brigády, jedny z nejsilnějších v ukrajinské armádě. Hlavní útočná skupina se z vesnice Junakivka zaměřila na ruské pozice na pohraničním přechodu Sudza. Pokud by se jim podařilo prorazit, mohli by Ukrajinci využít dálnici P2000 k postupu směrem na město Sudza. Další útočná skupina z vesnice Novenke na severu měla za úkol obsadit pohraniční vesnice Svertlikovo. A Nikolajevo Darina a zajistit severní křídlo postupu. Zajištěním těchto vesnic by útočná skupina mohla ovládnout dálnici u Sverdlikova a odříznout ruské posily z nedalekého města Korinevo. Třetí skupina, také z Junakivky, měla obsadit vesnice Gujevo a Kurilovka, aby chránila jižní křídlo před ruskými protiútoky. Ofenzíva začala ukrajinským ostřelováním ruské posádky na pohraničním přechodu Sudza. Záběry z oblasti ukazují velké škody na přechodu, kde byli ruští vojáci potlačení a donuceni se schovat. Rusové tam také nechali tank, protože byli překvapeni intenzitou ukrajinského útoku. Pokus ruských sil nasadit dva starší tanky T-62 z města Sudha nevyšel, protože oba byly rychle zničeny už na cestě. Rusové zareagovali nasazením útočných vrtulníků MI-28 a KA-52, aby čelili ukrajinským útočným skupinám. Ale ruským pilotům se nepodařilo nepřítele efektivně zasáhnout, protože neměli přesné informace o rozsahu ukrajinské ofenzívy. Oba vrtulníky byly nakonec sestřeleny. Na záběrech ukrajinských dronů je vidět, jak je Mi-28 zasažen a sestřelen FPV dronem, což je ve válce dosud nevídaná taktika. Protože ruské pozice na přechodu byly neudržitelné, ztráty příliš velké a posily zničeny, více než 40 ruských vojáků na přechodu Sudzha se vzdalo ukrajinským jednotkám. Celkem se v kurském směru vzdalo ukrajincům asi 300 rusů. Původní necenzurované záběry těchto operací můžete najít na našem anglickém Telegramovém kanálu. Rusové byli podél hranic rozmístění v malých skupinách, což ukrajincům usnadnilo je izolovat a zlikvidovat, protože ruské posily byly daleko. Když ukrajinský průlom zničil hlavní ruské formace na hranici, hlavní ukrajinské síly postoupily o více než 10 kilometrů směrem k Sudze. Tento úspěch Ukrajincům umožnil rychle vstoupit do města Sudza a zatlačit překvapené ruské síly zpět na pravý břeh řeky Sudza. Rusové spoléhali na své pohraniční stráže jako na hlavní obranu před městem, ale ukrajinské útoky, jejich lepší palebná síla a taktika znamenaly, že pohraniční stráže nebyly schopny udržet své pozice. Aby Ukrajinci své zisky zajistili, Nasadili na dobitém území těžké systémy protivzdušné obrany včetně Buk M1 a dělostřelectvo, jako jsou americké houfnice M777. Toto nasazení výrazně zvýšilo jejich palebnou sílu a posílilo bezpečnost ofenzívy, což jim umožnilo efektivněji potlačovat rozptýlené ruské jednotky, než zahájili hlavní útoky. Ukrajinci se v sudze mohli rychle přesunout mobilními jednotkami na amerických obrněných vozidlech Striker, aby postupovali po ruské silnici 38K004. Obrněné skupiny Striker využili svou vysokou mobilitu a polebnou sílu k nasazení ukrajinských jednotek po celém kurském regionu. Tato strategie jim umožnila rychle získat kontrolu nad více než tuctem vesnic, kde byly rusové překvapeni silou ukrajinského útoku. Tyto elitní ukrajinské jednotky byly později poslány v malých skupinách obrněných vozidel přes 35 km za ruské linie, aby proskoumali slabiny ruské obrany. Tímto způsobem mohou Ukrajinci zjistit, kde jsou ruské pozice nejslabší a rozhodnout se, kde zaútočit příště. Po dokončení první fáze kurské ofenzívy začali Ukrajinci testovat ruskou obranu před možnými útoky na vesnice Martinovka a Dimitrikov. Útok v tomto směru by umožnil Ukrajincům obklíčit ruské jednotky ve východní Sudze. Úplné dobytí Sudze by Ukrajincům poskytlo silné pozice pro další útočné operace i obrané přípravy. Celkově ukrajinská chytrá taktika kombinující mobilní sabotážní skupiny s těžkými posilami, absence smysluplné ruské reakce na ukrajinský útok do kurské oblasti a rychlost ukrajinského postupu naznačují, že Ukrajinci dokázali Rusy u hranic překvapit. Ruští analytici odhadují, že kdyby se Ukrajinci v dobitém území zakopali, trvalo by Rusům asi rok, než by ho znovu získali.